ale dost už. Běžte. Poštěte maločku. Nechte ho. Drazí moji, já vás zdravím. Je pár minut po páté a já jdu s ovečkama na dnešní pastvu a je krásná mlha, kterou jsem vám chtěla ukázat. Koně jsme zavřeli včera domů, takže to beru přes koňskou ohradu, aby se ovečky prošly i tou druhou loukou, které teď už říkám u koliby, protože nahoře na kopci mám svoji kolibu, kterou za kterou jsem tak vděčná, že jsme název Louka za domem vyměnili zcela spontánně za název Louka nebo pastvina u koliby. Tak. Ovečky. Vidíte, jak oni si umí poradit, že pijou z loužiček, když naprší po cestě a pomalu se vydávají na svoji dnešní ranní pastvu a já s ním po neklidné noci, kdy mám takové plačtivé období a pořád plaču, tak pobydu těch oveček je pro mě taková záležitost, kde nacházím esenci klidu a harmonie a kde si třeba myšlenky. No a tak bych ráda pohovořila jako střípek k dalším střípkům a zároveň sama k sobě, neboť všichni jedno jsme. Tak bych ráda pohovořila o vděčnosti a o díku vzdání nebo poděkování. Za události, situace i věci, dary v našich životech, které mnohdy, a já nejsem výjimkou, mnozí z nás bereme jako samozřejmé. A někdy, abychom si uvědomili, co vzácného jsme v skutku měli, musíme o ty věci přijít. A nebo jsme nuceni se jich vzdát, abychom si uvědomili hodnotu toho, co jsme brali jako samozřejmé. Tato myšlenka nebo zkušenost, která mě čím dál více přichází na mysl, se může dotýkat v dnešní situaci téměř všeho kolem nás. Vnímám, že jsme si dlouho jako lidé nevážili svobody a míru. A najednou jsme konfrontováni se situacemi, kdy nám je v určité rovině svoboda odnímána. A dokonce jsme konfrontováni i se strachy, že mír není nic samozřejmého a něco, co tu může být stále. Jako samozřejmost, že ráno se nadechnu a dostanu další den k dobru. Ani to není samozřejmé, neboť pokud se uzemníme
a začneme se soustředit na tady a teď. Uvědomíme si v skutku, že včerejšek už není a zítřek ještě není. Že jediné, co máme ve své moci, je přítomný okamžik. Tady a teď. Je to... Vidíte tady ten strom? No. Buď blesk, nebo bouřka, silný poryv větru. Odtěl jednu ze dvou částí kmenu. Ty symboly k nám promlouvají. Tak jako ke mně osobně promlouvá nyní tento strom. Dává mi osobní zprávu, kterou není třeba teď rozvíjet. Neboť začneme-li žít přítomný okamžik, můžeme zdánlivě nesouvisejících momentech vidět hluboké vzkazy a vnímat, že všechno je skutku harmonické, dokonalé a všechno, co jest kolem nás, ať je to příroda, stromy, zvířata, lidé, situace, do kterých se dostáváme, všechno se děje ku prospěchu nás samotných i celku a zvláště k tomu, abychom se ve svém vnímání svojí vlastní existence zde na zemi posouvali dál a byli citlivější a uvědomovali si, že život je obrovský dar, který jsme dostali proto, abychom ve hmotě zakoušeli lásku bez podmínek. Včera, když jsem pásla ovečky, měla jsem takový dialog s Bohem. Opět jsem nečekaně a spontánně se rozplakala, což teď se děje velmi často. A ptala jsem se Boha, jestli je třeba, aby člověk došel k zakoušení lásky bez podmínek, prožívat smutek, bolest, formu lidského utrpení. Seděla jsem pod starými stromy. Byly to slivky. A uvědomila jsem si, že se právě nacházím ve své vlastní getsemanské zahradě, kde se ten, který se stal pro mě osobně matricí v zakoušení lásky bez podmínek, rozhodoval. A vyřkl ono pro mě nyní tak stále rezonující prohlášení. Ne má vůle, ale nechť tvá vůle se stane. Mnozí si řeknou,
ale přece vzdávat se vlastní vůle, snů, představ o životě mu vnímám jako zbabělé. Vždyť já si tvořím vlastní život, no je to tak. No, nevím, kde jsou ovečky, vidíte v mlze, je nevidíte, ani já je nevidím, snad uslyším zvonečky. No, vzdát se vlastní vůle, to je čiré bláznoství, anebo je to velká odvaha. Odvaha, že to, co pro mě osobně připraví to božské, to vědomí, které je hybatelem tohoto světa, je to nejlepší proto, abych v té hmotě skutku zažíval to, pro co jsem se zde jako člověk zrodil a pro co jsem jako člověk dostal dar života. A často ty představy lidské se od toho, té boží vůle nebo od vůle toho božského vědomí, té esence, která vdechla život všemu, co je zde na zemi, může diametrálně lišit. A ne často, ale většinou. A skoro téměř vždy. Pokud člověk nedojde k poznání, že je velkým dobrodružstvím nechat k sobě ten proud života přicházet a s ním i situace a nebránit se tomu, neklást tomu odpor, ba naopak nechat to na sebe působit a z toho potom vlastně čerpat ty prožitky, jež nás mohou dovést k onomu podstatnému, proč se na tento svět rodíme, proč existujeme. A já dost často používám ono, že vnímám, že je to proto, abychom zakoušeli lásku bez podmínek, ale pomaličku, ale jistě docházím k poznání, že jsme se zrodili do hmoty proto, abychom se rozpomenuli, že jsme láskou sami o sobě. A nebo lépe řečeno, že jsme součástí a jedním střípkem lásky s velkým L. A že jsme na to pouze zapomněli a tak se rodíme do hmoty, abychom se na to opět rozpomenuli. Tak to mi teď přichází na mysl v těchto dnech, kdy i to počasí jaksi podkresluje moji chmurnou náladu, která se však nevylučuje s pocitem radosti za dar života a za pocit vděčnosti za to, kolik vzácných lidí do mého života vstoupilo, aby mi pomohlo rozpomenout se že každý z nás je láskyplná bytost a že jsme jen pouze na to, na té cestě životem kdesi zapomněli, možná ještě v dětství, kdy jsme byli konfrontováni s našimi tak říkajíc nedokonalostmi a byli jsme porovnáváni s ostatními střípky
a nabyli jsme dojmu, že ty ostatní střípky kolem nás jsou daleko lepší než my a že my sami o sobě nic neznamenáme a nikým nejsme a jsme zcela bezcenní. Abychom pak v dospělosti toto stále a znovu se snažili odstranit a pochopit, že každý z nás je jedinečná bytost plná lásky, která z lásky přišla na tento svět, aby si rozpomenula, že je láska sama. Je to taková spirála, kde zdánlivě není začátek ani konec. Pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou. A ještě mám pár okamžiků. A tak zkusím teď místo modlitby poděkovat. Uvidím, co mi přijde na mysl a do slov. A co všechno stačím říct? Děkuji za možnost být tady s vámi, ovečky moje milované. Děkuji za dnešní ráno a za to, že jsem mohla se opět nadechnout a vidět krásu stvoření, která je dneska zahalená do mlhy. Což je tak tajemné, neboť když je něco zahalené, tak to v nás provokuje zvědavost. Nebo možná lépe říct zvídavost. A já děkuji taky za to, že jsem stále zvědavá na to, co mě čeká za chvilku. A možná ještě večer. A možná ještě zítra. Netuším, kolik dnů mi ještě bude dáno. Za to taky děkuji. A děkuji taky za to, že mohu chodit, vidět, slyšet a rozběhnout se po louce za vámi, moje milované ovečky. Neboť i to jednou pomine. A taky děkuji za všechny bytosti lidské, které vstoupily do mého života a ještě vstoupí, aby mi pomohly znovu zakusit to, že jsem lásky plná bytost. Děkuji za pocit vděčnosti a za to, že mám ústa, které mohou říct děkuji. A taky za to, že mám ruce, které mohou obejmout a pohladit. Děkuji.